Ahoj, my vás vítáme u našeho podcastu, který se jmenuje Dvě a dost. Já jsem Nikol. Já jsem Gabča. A dnešním tématem podcastu je nepopulární názory. No, ale jsme to trošku uvedli. Takže budeme mluvit, každá řekne svůj jeden, pak řekne druhá je ten jeden a vždycky se na to řekneme názor tý druhý. Samozřejmě je jasný, že každý máme ty názory trošku jiný a nemusíme se shodovat právě s vámi. A my se ho nebojíme říct. My se ho nebojíme říct, no. A každá máme asi 10 bodů zhruba. Takže to je tak na nějakou chviličku se zaposloucháte. Takže vemte si deky, nebo běžte uklízet, nebo nevím, co se dělá, kdo dělá při podcastu. Já skládám Lego. Já vařím. Ty vaříš? To je jaký skvělý. Takže jestli vaříte, tak dobrou chuť. Já poslouchám Nikčený hodinový hlasovky u vaření, takže to je taky takový podcast trošku. Já zase tvoje holíky. To je pravda. Tvoje holíky, ale na ty koukám. Protože tě nezajímá obraz. Ne, to jsem teďka zašpinila tady já, nebo to na ty... Ne. To neřeš. To na té dece bylo. To je dost možná Brixošový trávy. Brixy je pes. Jo. A chodí po zahradě, kde je tráva, takže... Tak jo. No, máme tady něco sepsanýho teda. Chceš začíst, nebo mám já? Asi začni ty. Tak jo. Takže můj první nepopulární názor je, že na vzhledu záleží, protože nevím, jestli to říkají rodiče, nebo že prostě na vzhledu nezáleží, že jde to ve společnosti hodně. Že jde o to, jaký ten člověk jde. Ano, samozřejmě, že jde o to, jaký ten člověk je, ale přece nebudete s někým, kdo se vám prostě fyzicky nelíbí. A většinou je to první, co vidíte, co vás na tom člověku zaujme. Jo, takže 100% na vzhledu záleží. Prostě já to mám jako stejně, no. Jo. Já taky prostě, i kdyby nebyl jako úplně nejhezčí, tak mě musí něčím zaujmout. Musí mě prostě něčím imponovat to, abych už jako v tom vztahu po něm měla takový ten chtíč, jak se říká. A prostě chtíč. A jako, aby ten vztah jako mohl furt rozkvítat, tak prostě ten vztah, nebo ten kluk se musí líbit, nebo v případě holka. No, já jako neříkám, že to musí být nějaká sex bomba, abych s ním jako byla, ale no musí to tam prostě jako být, jakože... Něčím musí imponovat, vždycky, jo. Bez toho to podle mě nejde. Je to tak, jako osobnost dělá hodně, ale není to všechno, no. Jakože samozřejmě, když to bude nějaká fakt jako úplně totální sex bomba a bude to prostě úplně debil. Já myslím, můžu mluvit takhle, já to možná radši vypípám. Když to bude úplný nedobrý hoch, tak s ním prostě nebudu. A když bude ošklivý a bude strašně hodný, tak to bohužel bude kamarád, protože prostě to tam nebude z mojí strany. Jakoby... Jo. Já na tohle trošku navážu. Asi budu mít další nepopulární názor a to je to, že si myslím, že jakoby holky nemůžou být s klukama kamarádi. No tak to teda můžou. Ne, já s tím nesouhlasím. Hele, že vždycky myslíš, že z jedné strany tam něco vždycky jako je. Můj partner vždycky říká, že jakmile jsem s nějakým kamarádem venku, takže on chce jenom jedno. Říkám fajn, takže jakoby ty ale ten můj to říká taky. Takže když že chlapům jde o jedno jenom. Jo, u nás. A já řeknu, takže ty když jdeš jako s kamarádkou ven, tak jí chceš píp. Chápeš, jakože z naší strany to je prostě to, že on nás chce, ale z jeho strany ne, tak jakože... Ale já bych asi nešla jako ven jenom s kamarádem, jakoby mně by to přišlo asi... trošku nefér nebo disrespektující jakoby vůči našim partnerům, ale jako mě by se asi taky nelíbilo, protože já bych si taky myslela, že jde jenom o jedno, že? No jasný, no. Jako... A přitom jakoby mám kamarády, asi jednoho mám kluka kamaráda, který jakoby z mojí strany tam jako rozhodně nic není a nikdy nebylo. A z jeho si jako myslím, že taky ne, protože no ne, ale prostě... Jako... Takhle, já si nemyslím, že by jako všichni kluci chtěli to jedno, ale myslím si, že způsobem, kterým tě zbalil tvůj partner, byl takovej, že tam z té strany jeho bylo takový to přátelství nejdřív
No to nebylo protože ani čekal, až se rozejdeš. To nebylo ani přátelství. Ten mikrofon to nepopere. No to nebylo ani přátelství a hlavně já už jsem byla rozejtá, víš? Jo, to byla, ale jakože, víš my co, jsme prostě se nebavili. Čekal na svoji šanci, upřímně. To si nemyslím. A nic proti tobě. Ne, on svoji šanci využil v ten den, kdy jsme se poprvé pobavili. Nikdy předtím jsme se nebavili, takže on vůbec nevěděl. A co ty víš? Lidi klepou. Lidi ťukají? Nevím, myslím si, že ne, ale tak, jo. Takže ty si myslíš, že kluci, poleješ se ještě? Já se hrozně bojím polékat s tím mikro. Aby tam nebylo slyšet. No, to asi bude, ale to je jedno. To nevadí. No, ale já si teda myslím, že můžou být kluci a holky kamarádi, ale u partnerů je to prostě jako nemůžou být nejlepší, podle mě. No, to ne. To si myslím, že jako... Tam v dětství nebo kdykoliv tam byl chtít z jedné strany určitě. No, ale myslím si, že když jsou takový ty nejlepší, takže ten jedna strana vždycky čeká, jako, víš co, jedna strana rozejdá, ten se mi nikdy nelíbil a najednou po ní skočí, víš co, nebo prostě vyjede no, ale tak ty všechny kamarádství, co si zažila ty s klukama, tak většinou oni se u tebe o něco snažili. Co si tak jako vzpomenu. Pár kamarádů ne, ale vyloženě to, protože jsme se znali prostě od dětství a znali se i naše rodiče, takže to si nemyslím, že úplně bylo to, ale jako dost lidí se snažilo, to je pravda. To víme, ale no, jako já si myslím, že jo, ale v rámcích mezí, no, že můžou být kamarádi. Asi to možná bude mít nějaký dost velký meze, ale... Tak teď ty, já jsem tam... Jo, no, tak já ještě navážu, když jsem říkala, že záleží na vzhledu, tak záleží i na body countu. Ale nezáleží to jako, že když mi někdo řekne číslo a já budu jako po měsíci randění a řeknu jako, no tak to ne. Jako to ne. Jako prostě fakt záleží, jaký ten člověk je. Ale zase prostě, jako každý má minulost. To zase jako nejde prostě... Nemůžeš ji změnit, že jo? No, to za prvý. A hlavně, jestli ten člověk už prostě takovej třeba není. Nebo říkám, jako není nic špatného na tom, když měl jako nějaký kamarádky s výhodama, věci na jednu noc prostě a takhle. Věci na jednu noc? Trinky? Holky spíš teda asi, když budeme mluvit nebo o chlapech. kluky, no. Tak jasně, že to tam prostě naskáče, jo, ale já se bavím jako to je hrozně právě těžký rozvíst, jakože nedefinuje to člověka, ale zároveň jako taky to nedělá hezkou vizitku, tak bych to řekla. Jo, to souhlasím, to je asi správný vystižení tohle. K tomu bych asi řekla to, že každý má minulost, s tím souhlasím, to prostě každý máme. Ale nemyslím si, že já si myslím, že minulost o nás jakoby taky něco vypovídá. A pokud prostě někdo byl schopný mít holky nebo kluky na jednu noc, tak si myslím, že prostě to je člověk, který se do prostě vztahu nehodí. A pokud takovej jednou byl, tak ho k tomu buď to muselo něco přivízt, a nebo prostě nemá naturu k tomu být ve vztahu. To já si nemyslím, teď jsem udělala trošku mlaskací ASMR. Ne, to já si nemyslím, protože můžeš mít fázi, kdy prostě s nikým bejt nechceš a chceš si jakoby užít, že jo? A potom víš, že se chceš usadit a víš, že prostě seš věrnej a že chceš jednoho člověka, ale tak prostě neměl jsi to tak vždycky, že lidi rostou a mění ty názory, že jo? Ale tak víš, to bych asi neudělala tím způsobem, že bych prostě měla holky na jednu noc, ale využila bych toho, že prostě můžeš mít kamarádku svýho doma, víš? Aby furt tam bylo takový to menší riziko nějakých pohlavních nemocí nebo prostě a tak jako víš co, tak jestli jsi připravený, tak máš vždycky kondom, jestli jsi na tyhle ulivítárny. Víš co, jak to myslím? Asi na tom taky něco bude. Ale je to takový těžší téma. Jako já si nemyslím, že nemáš dispozice k tomu být ve vztahu, když jsi měl někoho na jednu noc. Ale jo, ale když jich bude několik najednou nebo několik víc za sebou prostě často, tak je pak asi těžší být věrnej, no, nevím, to jsem nezažila, nedokážu posoudit. Asi. Jako já z osobní zkušenosti absolutně netuším. No, my jsme úplně špatný lidi, aby jsme o tom nemluvili reálně. Ale jako můžeme říct, jak nám to je příjemný, asi zhruba tak nějak.
To myslím, že bude v dalších podcastových dílech. Rozhovory o našem trošku soukromnějším životě. No, s tím já vůbec nemám problém, jo, jako... Jakože já s tomu taky absolutně nebráním. Spíš trošku lituju možná ty lidi, který třeba rozvedem, jako ne, že bychom jmenovali někoho. Jo. Ale víš, jakože... no. Blbý. No, na to pak máme taky nepopulární názory. Jako docela se tady doplňuje, musím říct. Tak já začnu úplně z jiného soudku asi. Já tam mám to, že vysokoškolský titul je naprosto nedůležitý za mě. Ale, velký ale, že nám otevírá dveře. To si jako myslím, že v České republice je moc lidí o tom neví, ale všichni to dělají. Protože znám spoustu lidí, kteří studujou jenom kvůli rodičům, protože rodiče chtějí, aby měl titul nebo prostě něco. Rozumím tomu, mám zkušenost prostě v rodině, v který to tak je. Moje mamka je inženýrka, takže chytrý člověk a vím, že když se to dozvěděli v práci, takže měla neskutečný příležitosti, otevřelo jí to spoustu dveří a já jsem si jenom uvědomila, jak víc je to nastavený prostě v České republice a jak všichni jakoby to mají v hlavě zarytý, aniž by o tom věděli. A to pro mě je jako naprosto nepochopitelný a naprosto se tomu bráním. No mě spíš trošku, nebo je takový špatný v tomto, že spoustu lidí, co tu vejšku nemá, tak je třeba šikovnější, teď to nemyslím jako, že to sedí na každýho, ale spoustu lidí, co tu vejšku nemá, tak by třeba v té práci bylo o hodně přínosnějších a šikovnějších, než ty, co mají ten titul. A nejhorší na tom je, že právě někdo hledí na to, že mají vystudovanou školu a neznamená to, že mají víc vědomostí. Ale, jak jsi řekla, kvůli těm rodičům, tak jestli tohle bude poslouchat moje mamka, tak ta je na tituly úplně ujetá. A jakoby já studuju vošku, takže bych byla když jí dostuduju, což nikdo ještě neví, jestli se stane. Studuješ. No a pak jako už asi nechci jako nikam na novou vejšku a dělat si bakaláře kvůli téhle vošce na další 2 roky a platit za to 60 000 za semestr. Tak jako opravdu nemám o tohle zájem a moje mamka je přesně ten typ člověka, který ti řekne, že bez titulu si ani jako neuprdneš, jo. A není to tak, ale no, protože já vím, že chci, abych se měla v budoucnu dobře a že teď ty tituly bude mít každý, takže vlastně kdo ho nebude mít, tak najednou je prostě asi špatný, nebo nevím, ale já prostě na tituly nejsem a tak, to jsem chtěla říct, no. Že já jsem k tomu vedená prostě od vždy, že chtějí, abych měla nejvíc dosažený vzdělání, co jde, ale já jsem se nějak tak proti tomu spikla trošku a jako nechci. No, že třeba já studuju jakoby žurnalistiku na soukromé škole, což já jsem nikdy na soukromou nechtěla, takže to neznamená, že když nejste na soukromí, že nejste na dobré škole, jo. Já jsem fakt byla odpůrce. Ale častokrát, když přijdu prostě z žurnalistiky do televize, do novin, do rozhlasu, tak jsou z toho 100krát víc nadšený, berou nás na praxe, berou nás prostě pak ne do angažmá, no, jak se to řekne, no prostě nastoupíme no ano, tak berou 100krát radši nás, než lidi z Karlovky z bakaláře žurnalistiky. Jelikož bakaláři žurnalistiky mají všechny teoretické vědomosti, ale v životě netočili reportáž. Já o teorii vím trošku nic. Ale mě prostě dají kameramana, dají mi mikrofon, dají mi produkční a řeknou za den natočte reportáž, sestříhejte a odevzdejte. A to je to, co v té televizi takhle to chodí. A ne, že se takhle naučím, jak se ta reportáž točí v hlavě. No, takže... To ti nic nedá, no. Takže zrovna třeba v tomhle oboru je jakoby nepotřebuju 1000 titulů a ani jako nechci a už se mi fakt nechce na další vejšku znova, jako. No, já jsem studovala vysokou školu ekonomickou. No a ty jsi měla 2 na 1, ale... Jo, já jsem měla 2 na 1, no ale jako... Nevyšla ani jedna. A nevyšla ani jedna. Já jsem šťastně ukončila studium, jak kdyby někdo řekl, šťastně rozvedenej. No, já jsem ukončila studium vlastně loni, na konci srpna, prvák jsem dokončila. To přijde už díl. To je strašný. A jako musím říct, že v životě se nebyla šťastnější. Mě tomu hodně dopomohla, blbě řečeno, ta střelba.
na filozofický. Jo. To mě, jako já jsem chodila do školy úplně trnula jsem, fakt trnula jsem. Hlavně jako u nás ve škole bylo všechno prostě jako otevřený a jenom jedny dveře vlastně byly na ISICA, ale stejně se tam všichni prostě dostali do té budovy jako druhým vchodem. Já jsem měla taky strach, protože se to stalo třeba ulici 2 od mojí školy. Takže to vím, že mi volali jako kamarádi a v tu chvíli mi došlo, tyjo, to fakt není dobrý, jako. Ale pak, jak bylo zkouškový, tak jsem tam moc nebyla, takže no, tak jsem tam jako moc na nebyla. téhle přímo jako škole nebo na téhle fakultě studují 2 moje kamarádky a uvědomila jsem si to vlastně až jako nedávno, jak strašně blízko byly. Jedna z nich tam byla den předem. A... Já znám holčinu, která odešla dopoledne, a pak už se nevrátila, protože už se jí nechtělo. Zachránilo jí to život, že jo. No třeba jo, že protože to byla její třída, myslím, nebo něco takového. To je jako masakr. A o tomhle jako mluvit, já mám úplně husí kůži, protože já tohle nepodporuju, nemyslím si to, že by to bylo jako k něčemu prospěšný. Ano, chápu, že lidi mají deprese, mají psychické problémy, ale... Ať neberou nikoho ostatní s sebou. Přesně prostě. Tak, ale jestli chceš umřít, blbě řečeno, udělej to sám, zabij se sám, pokud prostě v tom vidíš smysl, nenabádám absolutně nikoho. Tohle bylo trošku přímý, ty jo. Tohle jsem nechtěla, ale nikoho nenabádám, ale prostě neberte životy lidem, který prostě si ten život chtějí užít. Každý tady máme svíčku jinak dlouhou a prostě každý chceme v tom životě něco zažít a když prostě umřete ve 20, ve 22, prostě co jste stihli reálně a komu ublížíte, no prostě to jejich rodiny, to jako fakt stojím úplně při všech, koho se to prostě dotklo a je mi to upřímně líto, fakt jako upřímně líto. A prosím vás, jestli máte někdo nějaký špatný myšlenky, obraťte se na nějakou linku bezpečí, protože to nemělo znít tak, jak to znělo. Jako vyznělo to asi fakt blbě, nemyslela jsem to tak blbě. Nikdo si nic nedělejte, prosím vás. Mě to hrozně rozčiluje, protože zabít nevinný lidi je opravdu hnus a nesouhlasím s tím a vždycky mě to dokáže úplně rozčilit do byla. To jsem se docela naběhla. No, ale vlastně teďka máš ty bod. A počkej, my jsme úplně odbočili, jo, vysokoškolský titul. Jo, no, ale to já půjdu zase někam úplně jinam. To vůbec nenavazuje. Toho to je? Jo, takhle, no, tak to vůbec nenavazuje, no, tak já jsem jenom chtěla říct, že nevím, jestli se to dá považovat za nepopulární názor, ale když někdo řekne, že nepomlouvá, tak strašně lže. Strašně lže. Jako neříkejte mi kluci, holky, ženský chlapy, nevím, obojetníci nebo co všechno je v tomhle světě. To je další nepopulární názor. Jsou 2 pohlaví. Já se omlouvám, jestli jako pohorším, ale jsou prostě 2. Takže jestli nějaký tyhle obojživelnice nebo já nevím co všechno, prostě já se pomlouvám, tak všichni pomlouvají. Jako všichni. A to není myšlený nějak zlé, jo, ale prostě každý řeší hovadiny, každý řeší nějaký lidi prostě. Jo, a to není, že bychom pomlouvali třeba bezlim, ale prostě řešíte ty lidi, ale taky to děláme jako bezlim, jo, jakože... Někdy jo, ale i dobrým, ale i třeba závidíme, ale to, že pomlouváš, může znamenat i to, že se o něm bavíš. Ano. Vyloženě se bavíš o třetí osobě. Ale zase pomluva je jakoby ve špatném smyslu, ale stejně to děláte. To je hrozně ale přeceněný, ta pomluva, jakože ve špatném. Pomluva je za mě i to, že prostě mluvíš o třetí osobě, než prostě je než tam není. Tobě. No, ne. Co? Prostě mluvíte o další osobě, která není ve vás, jo? Tak no, asi nějaká nová pozice, nebo já nevím. No já nemůžu. Jo, prostě všichni pomlouváte, všichni jste hadi, za zádama mluvíte o všech a prostě to dělají všichni. Dělají to všichni. A jako fakt souhlasím s tím, že ten, kdo mi řekne, ne, my se o vás nebavíme. A já, no, to víš, že jo. A takže celovečerní kino pro tebe, takže nic proti, ale jako ale že mě to dělá radost, nebo že by mě to nějak uklidňovalo, ale jakože se o mě někdo baví, znamená, že znamená, že jsem zajímavá třeba, nebo jakoby, že někoho zajímám, mě úplně jedno, koho zajímám, ale jakože si vždycky říká jako hustý, co třeba řeší, nebo jako...
Jako když se taky o mě někdo baví, tak si řeknu, třeba když to myslím fakt už ve zlém, tak řeknu fajn, leží mi v žaludku, nebo jemu. A jsem fakt jako ráda, že jako se o mě baví, protože ví, že mě nemůže prostě dostat přes hlavu. A jako v pohodě, bav se o mě to nedělá problém, ale tebou se zabývat nechci, nebo nebudu, pokud nechci. Tak. Jo, no. Takže yes. Teďka mám já, že? No. A to bude hodně rychlý téma, podle mě. Protože jsem začala fakt hodně číst, takže mám názor, že klasické knihy jsou lepší než e-knihy nebo čtečky. To jako nemůžu prostě tomu nic dodat, protože tahle věta myslím mluví úplně za všechno. Jak ty knížky voněj, to, že můžeš listovat tou knížkou, je úplně něco, co ten, kdo nečte, asi nepochopí, ale... Já třeba nečtu, ale prostě do mobilu čumíme každý den, celý den prostě a lehnout si s knížkou je, nevím, je to takový trošku odreagování od všech těch obrazovek. A i e-čtečka, jako vím, že to není jako mobil, ale prostě furt je to nějaká elektronická věc prostě. Ale třeba to neplatí podle mě u novin. Jo, že já se radši přečtu zprávy jako v mobilu, než abych si koupala noviny. Jo, no víš, to jako, jo. Ty noviny jsou takový pro ty jako starší školy, no. A to jako chápu, že někdo si rád lehne na gauč a kouká do novin, ale v tomhle asi úplně ne to. Já jsem zprávy neviděla od covidu. No to neříkej mě zrovna. No já se omlouvám, Niky, budu se koukat na všechno, co budeš natáčet, ale jako na... Já se snažím číst každý den zprávy, aby byla v obraze, ale vůbec nejsem, takže... Mě to hrozně nezajímá, protože to je strašně jakoby definice špatných zpráv, mně přijde. Ale nemusí být, ale tak jakoby víš povědomí, co se v tom světě děje a to je taky hrozně důležitý. Jo, to bude, ale já prostě nechci se zabývat nějakou válkou a to tím prostě... Ale tak tam už válka není, tam je hodně politika, že jo. No různě, jako co chceš číst, tak to tam je, no. Ale chápu, jako, že někoho to... Já bych nějakých pejska, koho zachránili a ne prostě o tom, kdo někoho kde zabil, kdo se pohřešuje a podobně. To prostě tohle... Ježiš, tak to já miluju. Já vím, že si to máš ráda, ale prostě... No, je to tak. Ale... No, nevím, co jsem chtěla dodat. To je jedno, jedem dál. Já říkám. Já mám, že ženský potřeby by neměly být zdarma. Jo, menstruační pomůcky prostě ne. Neměly by být zdarma. Jakoby, já chápu, že je to myšlení dobře, sama jsem ženská, sama tohle prožívám. A jako nemělo by to být prostě zdarma, protože budou chtít ženský pomůcky zdarma. Já nevím, jestli jsou na to nějaký příspěvky. Jako podpora nějaká, ale... To si nemyslím. To si tak nemyslím. Ale jo, takže maximálně třeba nějaké příspěvky, jo. Ale to je úplně stejný princip. Buď to bude zadarmo, nebo budou příspěvky. A teďka bezlepkáři, ty za to taky nemůžou. Taky by to chtěli zadarmo. Teďka bez laktózy, taky za to nemůžou. Teďka cukrovkáři, taky za to nemůžou. Teďka tady ty nemoci a teď všichni to budou chtít své produkty, prostě potřeby zadarmo a teď prostě se všichni poserou a celý stát má jako polovinu věcí lidem platit zadarmo. Za chvíli prostě i ponožky potřebuješ, budeš mít zadarmo, ne? Víš, jako... Ty se hodně já jsem se rozjela, protože jakoby já to myslím dobře, fakt jsem sama ženská a ze začátku jsem tenhle názor zastávala a když se nad tím člověk zamyslí, tak najednou prostě chlapi budou jako, no já myslím taky něco zadarmo, protože lidi, když můžou mít něco zadarmo, tak to prostě chtějí. Skočí potom, no. No. Jako já s tebou souhlasím v tom, že by se to pak hodně rozjelo a všichni by to chtěli. To je jako s tebou souhlasím, ale je mi hrozně líto ženské, který si tohle dovolit nemůžou. A je mi líto upřímně jako ženský, který jsou třeba bezdomová a je to věc, podle mě, za kterou by se žena neměla stydět. Značí to funkčnost těla, plodnost a podobně. A neměla by se za to stydět. A to, že má svoje dny, ona za to prostě vyloženě fakt nemůže. Není to výmluva, ale jako jak to má udělat? V zimě? Kde si má třeba přeprat prádlo, nebo... Podobně, chápeš? Já ale zastávám, že ten, kdo je bezdomova a vždycky se dá nějak snažit, aby se z toho vyhrabal. Ano, takže pokud prostě jsi bezdomová a máš to, tak
jako sorry, ale jako chápu, že se může stát nějaká situace, že se do toho prostě dostaneš nějak to, ale prostě lidi, kteří chtějí, tak to prostě jde. Jo, a ne, jako nemám žádnou zkušenost, ale no prostě zrovna jako u těch bezdomovců bych to nějak neřešila, když to zní blbě, ale třeba matky samoživitelky, jo, ty prostě dělají všechno pro děti a tohle je blbý, ale zase jsou tady prostě pomůcky, který koupíš jednou a můžeš je používat nekonečně. Já třeba používám menstruační kalíšek, mám ho, nevím, přes půl roku a v životě už jsem si od té doby nekoupila tampony, jo, nebo jako prostě jde to i takovouhle cestou, ale chápu, že ne každému to jako sedne, ale prostě jakoby jde to. No. Jo, no k tomuhle možná asi přidám to, že třeba já beru antikoncepci, která prostě není úplně levná a věřím tomu, já taky nemám levnou právě, i dražší, jako reálně myslím si, že jsou o dost dražší než ta, co mám já. Ale myslím si, že třeba nějaký příspěvky, které jsou udělané třeba jako na bydlení, blbě řečeno. Že třeba, když máš do 25% výše platu minimální mzdy, já nevím, takže by na to byly příspěvky a s tím bych souhlasila. Protože rozumím tomu, někdo má antikoncepci jenom protože nechce děti, já mám třeba antikoncepci, protože omdlívám a prostě je mi fakt špatně. Ne, protože bych chtěla a věřím tomu, že dokázala bych si pomoct i bez antikoncepce, ale upřímně je to pro mě nejpohodlnější volba. V tenhle moment minimálně. Ale ty příspěvky si myslím, že by byly fajn. A myslím si, že zdarma by ty pomůcky taky měly být, nebo pomůcky, ty potřeby pro ženy, ale asi by to taky mělo být trošku ohraničený nějakýma hranicema, aby ty lidi prostě nedebila. Jako, nebo by mohly být třeba víc poskytnutý jakoby na veřejných záchodech, víš, jakoby ty pomůcky. Jo. Ale zase přesně pak přijde někdo a vybere to všechno, že jo, to je prostě lidi úplně hrozný. Svině, no, ale s čím bych souhlasila je, že by ženská měla nárok, vím, že by se toho taky hrozně zneužívalo, ale že by měla ženská nárok na sick day, aspoň jeden, když to má. Protože když je ti fakt blbě a fakt tě bolí břicho a nemůžeš nic dělat, tak v té práci stejně nebudeš užitečná, protože budeš na práškách, budeš ospalá. Takže to bych jako klidně zavedla, ale zase vem si, že si každá ženská 100% ten jeden sick day placený vezme za ten měsíc. Jo, to s tím souhlasím a myslím si, že by to tak bylo, ale jako nikdo to neprokáže, že prostě tě je vyloženě blbě, že jo, nebo podobně. Blbý je pak, když je na sick day a potkáš ve městě. To je blbý. No, anebo že by to bylo třeba nějak míň placený. Jako, že by to bylo za nějakou sníženou mzdu, protože když by ti bylo v pohodě a šla bys do práce, měla bys víc peněz. Je to jako třeba neschopenka, možná. To taky není někde 100%. No, něco takovýho, no, ale takže takhle. Jo, to asi se tebou souhlasím. To jsi teďka říkala ty, že jo? Tak já k tomu zkusím najít nějaký podobný názor, nebo aspoň na podobný téma. Tady mám ještě jeden názor, o kterém jsem se zmiňovala, a to, že teda beru, že dlouhodobý vztahy by neměly být, nebo nejsou pro každýho, že jako každý člověk jsme nastavený jinak, každý chceme v životě něco jiného a pokud nechceš mít partnerku dlouhodobě nebo partnera, tak si myslím, že v pohodě, ale nevyužívej city ostatních. To je za mě jako naprostá sviňárna. Si hrát s osobou, jenom protože chceš to jedno. I když víš, že ona třeba touží po svatbě, touží po dětech, podobně, nevím. Stalo se mi to, bylo mi to dost nepříjemný a naštěstí jsem z toho stihla zavčasu utíct, ale dělá to furt. Já nemám slov. Jako dělá to furt a neponaučil se a dobrý, kup si holku na noc. Nebo si najdi nějakou, která to má stejně prostě. Přesně tak. OK. Protože proč se s někým vídat prostě tady měsíc? Přesně. Abys dostal to jedno a pak řekl čau. Jako, že je to baví, no nevadí, ale mám stejný názor. Jako tohle je fakt pro mě
něco, co mě totálně sere a rozčiluje mě to a jsem hrozně ráda, že jsem z toho fakt stihla utíct zavčasu a díky tomu vlastně i jsem s partnerem, s kterým jsem a jsem za to vděčná. Dovedlo mě to tam, kam mělo, myslím. Jsem na správné cestě, mám vedle sebe toho správného a jsem za to vděčná. A když se dozvědělo, že jsem vlastně odolala, jako jedna z mála si dokážu říct, nevím. To si byla pro něj cennější, že? Možná jo, ale jako říkám si, ten kluk nebyl zas až 11 z 10, tak aby prostě... No, to ne, no. Abych utekla. A k tomu navazuje tvoje poslední, myslím, téma s těma autama. Jo, to není jako poslední téma, ale jedem. No, můžeme to možná trošku zrychlit. To můžeme, no. Já mám, že když jezdíte na ulici s vaším super vytuněným autem a takhle mě ten motor zařvete do ucha, tak to neznamená, že jsem si z vás úplně podělala a slíkám si kalhoty jako už. Mě to sere. Nedělejte to, není to sexy, je to strašný, otravuje mi to život a je mi úplně jedno, jak to auto prdí nebo co dělá. Je to hrozný. Já se v autech nevyznám, je to možná tím, ale hrozně mi to vadí. Jestli to chceš se tady, tak běž na nějaký kruháč. Počkej, jak se to jmenuje? Dráhu. No, prostě běž si tamhle na pole. A ne na ulici, když jdu vyřízená z práce a slyším tohle takhle ne, nechci to slyšet, nechte mě. Můžu říct, že asi trošku v autech se vyznám víc než ty a sere mě to úplně stejně. Ježiš, to řekni 100%, že se vyznáš v autech víc než já. Jako sere mě to taky upřímně, ne proto, že by se mi ten zvuk nelíbil, ale protože kurva, když se s někým povídám, tak ho chci slyšet. A když s někým mluvím, nepotřebuju prostě se omezat kvůli tomu, že si honíš ego nad nějakou blondýnou s velkou prdelí, která ti přechází před přechodem. Nezajímá mě to. Jestli chceš, tak jí zastav, požádej o Instagram, o číslo, podobně. A neser mi tím život. To mě jako, na to mám stejný názor. Je pravda, že když jako vyloženě se taky chce, aby trošku autíčko zabublalo, tak to udělám prostě, ale mimo obec. Jako reálně můžeš si jet, když seš v Praze, já nevím kolik kilometrů prostě za Prahu a můžeš si tam bublat, jak chceš. Prostě... Bublat! Já říkám prdět a ty říkáš bublat, no tak bublat. To je skvělý. No, ale prostě já bydlím třeba ve vesnici a jako máme tady, já nevím, 2 kilometry ani ne, prostě les a nikoho to tam netrápí prostě, no. Ale v lese zas ne, že jo, to je kvůli zvířatům, ale... No to jo, ale máš tam prostě cestu, že jo? Jo. V lese, cestu lesem prostě do druhé vesnice, tak tam si zabublej. Jo, to je pravda, no. No k tomu mám ještě jeden. A to jsi říkala vlastně teďka ty, takže teďka můžu já. No. To, že by mělo být omezený, kdo dostane řidičák. Za první. A za druhý si myslím, že by od nějakého věku měly být udělané zkoušky. Třeba pro důchodce. Jakože... Jako já bych možná klidně dala i těžší řidičák. Jako zkoušky, protože mi přijde, že to dostane fakt jako 99,9% lidí. A je to vidět. Jo, jakože, jako jasný, jo, po autoškole nejste řidič, musíte se vyjezdit, ale stejně některý lidi prostě ne. Já neříkám, že jsem dobrý řidič, nebo že jsem nějak hrozně vyježděná, jo, ale já taky můžu říct, že jakoby neřídím úplně jak extrémně často, nebo... No docela jo. Jako řídím minimálně jako jednou denně, někdy. Počkej. Tak to je často. Jo, ale tak jakože... Já neřídím nějak často, asi jednou tak každý den. No ale jakoby dejme tomu, že jezdím denně třeba 15 kilometrů. Aby se to dalo... Jo, tak to já mám tak za půl roku. Jo, takže... Aby se to prostě dalo říct, že jezdím jednou denně, tak 15 kilometrů. Což není moc. No ale furt to je, že sedíš za volantem, kdyby si tady objela vesnici, tak furt jakoby... Jakoby jo, ale prostě... Nemyslím si, že jsem ještě jako 100% vyježděná. Můj přítel rozhodně řídí. To je jako... Nebudu si někomu mazat med kolem pusy, ale prostě řídí. A to, že vídáme na silnicích důchodce, který ho totálně podjedou a pak ho mají v mrtvém úhlu a vědou mu tam,
a my musíme prostě totálně brzdit a nebo auto za náma prostě musí hodit myšku, aby do nás nenarvalo. To nebezpečný pro ostatní, hlavně jejich reflexy, vidění. Já nevím, nějaký ten třas, já nevím, jak se to jmenuje teďka, no. Prostě jsou hluchý, ani když zatroubíš, já nevím, no, je to fakt strašně nebezpečný, jak pro ně, tak pro všechny ostatní. Ale ty zatroubíš na ně, aby se leknou a udělají mnohem víc chyb. A dostanou infarkt a nikdo už neřídí. No, jo. A to samý s volbama, že jo, to jsi tam měla ty, nebo ne? Jo. S volbama, že tam by taky teda rozhodně měla být horní hranice, protože... Ale já bych klidně posunula i tu dolní, upřímně, jakože tak klidně. By mě to netrápilo klidně. Vůbec. Protože, jako mi řekni, jak nějaká 80letá bába tady zvolí někoho a za rok umře a já s tím tady další 4 roky musím žít. No, takhle bych to úplně neřekla. Jako ona pod tím drnem, jí už je to jedno. Jo, jí už je to jedno. A za jejich let, nevím, ten super komouš, já se omlouvám, byl třeba skvělej, ale za našich let rozhodně skvělý není. Takže ho nevol, když už nebudeš žít. Ale i když to přežije, těch 5 let, to volební období, tak už ti to je jedno, důchod dostaneš a nevycházíš z baráku, koukáš na ordinaci ulici, prostě nech toho, jako nevol už. Já se omlouvám, ale mě to hrozně vadí. Protože já jsem seděla na volbách 2krát už v komisi a 92% všech voličů, co tam byli, ty poslední 2 volby, co teď byli důchodci. Podle toho ty výsledky taky vypadaly. Ale jakoby, já se takhle přiznám. Já nejsem člověk, který volí a ty mě za to totálně to se moc nepřiznávej teda. Ty mě za to hejtíš, já to vím. Ale já volím prezidenta. To je jako pro mě jediná volba, která je pro mě důležitá. Ano? Musím říct, že jsem fakt vyloženě spokojená s tím, jak dopadly volby prezidenta. Doufám, že druhá strana se tam nedostane. Vůbec mi nic neříká pravičák, levičák. Absolutně netuším, co to znamená, je mi to úplně jedno. Vůbec nevím, k čemu tam ty lidi jsou, protože mně přijde, že se stejně na ničem nedomluvějí. A jakože ať už tam je zelený nebo travnatý, je mi to totálně. Tak je mi to totálně jedno. Ale prostě stejně to nemá žádný výsledek a prostě budou se na tom dohadovat 20 hodin čistého času. To je pravda. A prostě stejně to prezident vyvetuje. Nevím, no, jako já do té politiky hrozně nerada zabrouzdávám. Nemám to téma ráda. Jak ne? No, asi tak bych to řekla. A pojdi, teď máš ty? Já mám... Jo. Že nejsem pro body positivity. Jo, prostě. Jako ano, já jako ježiš, když má holka prostě špiček, kila navíc, kila na míň, prostě v pohodě, každý tělo je jiný a taky to tak má být. Ale když je někde nějaká tlustá paní a někdo jako jí odsuzuje nebo si reálně prostě kupuje 2 sedátka v letadle. To někdo dělá. Jo. Tak to není body positivity. Tak ji odsuzuju. Tak ji reálně odsuzuju. Pokud není nemocná, pokud není nějaká nemohoucí, já nevím co, tak to není žádná body positivity. Tak je prostě tlustá, je to nezdravý a není to jako no, každý tělo je jiný, tak prostě se s tím smíř. Ne! Ty seš tlustá, prostě je to nezdravý, já se omlouvám. Já jsem fakt pro všechny tvary, všechno, ale pokud máš prostě nadváhu, obezitu, tak to není žádný body positivity, jako. Hele, jsem se zase rozjela. V pohodě. Ale jako děje se často, že si tohle lidi říkají, že jsou body positivity a podobně a umřou v 50. Jo. No. Že si půlku života, jestli chceš, věř mi, že se i se štítnou žlázou dá zhubnout a věř mi, že i se štítnou žlázou dokážeš mít tělo bikiny. Absolutně tohle jako nesouhlasím s tím, že ženy, chlapy při těle, body positivity existuje, nesouhlasím s tím. Jako já fakt říkám, neodsuzuju nikoho za nějaký jeho tělo, to já jsem naprosto příznivec těch věcí. A těchto z těch jako v plavkách, jako když má někdo špek navíc, ježiš, prosím tě, ukaž se, jako dítě to úplně jedno.
ale přesně, když jako už to fakt přetejká a je toho moc až nejsou moc. Nejsou ti vidět ani kalhotky? No, jako tak promiň, ale je to fakt hnus. A je to hlavně blbý pro tebe. A ještě já jsem chtěla něco dodat a teď jsem zapomněla, že no, nevím, co jsem chtěla dodat, teď mi to vypadlo. Není to prostě hezký a tak. Tak bych to řekla, no. Jo, já s tebou souhlasím v tomhle směru. Fakt, že jo, protože tohle jako zase odsaď pocať. Zase s tím někdo přišel a všichni se toho ujali a jako absolutně se mi to nelíbí. A vidět holčinu, která na TikToku prostě říká body positivity a nechci to říkat blbě, ale má prdel na 4 místech a já absolutně netuším, co je ta pravá, tak... No a hlavně tyhle holky si říkají jako jo, prostě všechny těla jsou krásný a pak dají na Instagram fotku a uberou si kila, protože vědí, že jsou tlustý, jako já se omlouvám, ale to je fakt největší debilita. Jo, no? Já třeba mě jako trošičku pohoršuje, když si takováhle holka vezme crop top. Nebo legíny. Prostě, nebo třeba uplí šaty. A teď vidíš, vidíš všechno. Já jako chápu, že s tím je někdo spokojený, buďte si spokojený, ale je to vaše kvalita života, jo, jako... Jo, jako já s tímhletím fakt souhlasím a musím říct, že na to navazuje jedno téma, který máš ještě tam. No já mám, že říct někomu jako ježiš, ty jsi hubená, to smyslela. Ty jsi hubená, ježiš, já ti závidím. Tak je to úplně stejně, když někomu řeknete, že je tlustá. Je to urážlivý, pokud to ten člověk opravdu nechce slyšet. Já jsem si to zažila. Celé dětství jsem tohle slyšela. S tím, že mi lidi říkali, jestli nejsem anorektička, protože rozhodně jsem nebyla. Vždycky jsem jedla normálně, nikdy jsem neměla problém s jídlem. A trápilo mě to, že jsem až moc hubená. A když mi člověk řekne, ježiš, ty jsi hubená a já, no mě to vadí a oni, co já bych za to dala? A co já bych dala za to mít prostě tady o 10 kilo víc, jako je to stejná urážka, no. Já vím, že to třeba oni myslejí dobře, ale nekomentujte něčí tělo, fakt nekomentujte něčí tělo. Není to jako za mě, já jsem si tohle nezažila, já jsem vždycky měla jako normální váhu, ale vím, čím jsi procházela ty, když se tohle jako dělo okolo nás a vím, že jako to je hodně velký téma jako na sociálních sítích tohleto, že prostě, ty jsi hubená, no ale jako nás nepřeje být taková, tak jako... Třeba má problém s jídlem reálně. A jako někdo za to fakt reálně ani nemůže, jo, ne, že by chtěl. Já jsem teďka řekla, nekomentujte něčí tělo a před 2 minutama jsem tady říkala, že je někdo hrozně tlustej. Jo, tak doufám, že jste pochopili, jak to myslím. No prostě to, že být extrémně hubená, je to stejně jako být extrémně tlustá, prostě je to podobně urážlivý, tak to je to, co jsme tím chtěli říct. Ano. Teď mám já, že jo? No. Pěkně dlouhé to bude. Netuším, co mám teďka říct. Mám tady 3 věci na podobný téma. Tak to nějak zaobal tematicky. Tématem jsou děti a jejich výchova. Za prvý. Já jsem třeba člověk, který dost pochybuje o tom, jestli někde budu mít děti. Jo. Druhá věc je ta, že v dnešní době jsou děti neskutečně dosmazlený, ale že neskutečně. Dítě si vám lehne na zem, já bych vám ho odstřelila do Antarktádie. Mně to je úplně jedno. Čiže jsme tady mluvili o té střelbě. Ne, jakože... Nemyslí to zbraní. Jo. Nemyslím to zbraní, ale prostě... Musíme si dávat pozor na slova trošku. Musíme, no. Jako... Dobrý, lehne si vám na zem, tak se ho vychovejte laskavě, nikoho to nezajímá. Dobrý, jestli chcete tam vytřít, pomoct uklizečkám, nemám s tím žádný problém, ale je to naprosto, jako fakt se mi to nelíbí. A další věc je ta, že dnešní rodiče, mám pocit, že mají chuť všechno hledat na internetu, že totálně všechno. A všechny tyhle ty rady, typy se sumí dát do jednoho a vychovají naprostý monstrum. Já si nemůžu pomoct, ale jakože stará klasika za mě funguje nejlíp. Naučit dítě respektu, disciplíně a nějaký zodpovědnosti. A to zase to je stará klasika v tvojí výchově. Já jsem byla vychovaná jinak a rozhodně bych jako něco změnila. Neříkám, že jsem špatně vychovaná, to vůbec ne. Měla jsem krásný dětství, měla jsem všechno,
Ale jako změnila bych v té výchově něco jako já pro moje budoucí děti, než jako jsem vychovaná já. Přitom si myslím, že jsem dobrý člověk, že jsem vychovaná správně. Kdyby moje dítě bylo tak jako já, tak jsem za to fakt ráda. Ale některé věci třeba jako trošku víc jako, ne, já nejsem úplně pro tu respektivní výchovu, jakože a máš dneska chuť na banánek a chceš ho nakrájet na srdíčko nebo na kostičky, no tak to rozhodně ne. Ale spíš jakoby se mnou se nikdo moc jako nemazal. Takže trošičku tam bych jako ubrala. Malinka to. No. Jo, to jako... Ale jako myslím je to podobně, no. Jo, já prostě mám pocit, že v dnešní době děti jsou přerozmazlený, když to tak řeknu, a nemají tady tyhle ty základní hodnoty. Myslím si, že až my budeme starý, tak kdybychom řekli jako, že no ty mladý, tak no to si myslím, že to bude mít větší opodstatnění než teď. To já budu ta bába, která bude nesnášet dnešní, nebo jakoby tu generaci danou. Já už to říkám teď a to ještě ta generace jsem, ale jako já budu hrozná babka. Já jsem si vždycky říkala, že budu taková ta milá babička. Ne, já budu ta nejvíc otravná bába v autobuse, že mě pustíš sednout, protože mě prostě budou bolet nohy už ve 40. Já prostě si pamatuju situaci, že jsem byla teďka po operaci, jeli jsme vlakem a bylo mi řečeno, neuhneš mi. A že tam mám místenku za prvý. A za další vedle mě je volný místo. To ani nevím. No, já jsem za tebou jela do Prahy. A já, že neuhneš, nebo ona, že neuhneš mi, a já, že no ne. A ještě tyka. Jo, to další věc. Pro boha živýho. Borec na letišti. Stáli jsme naprosto mimo frontu a jestli to uvidíte, tak vám přísahám Bohu, že jsem na vás nezapomněla a že mi ležíte v žaludku dodnes. Borec na letišti v Řecku. Co tady děláš? Proč tady stojíš? A já, že my jsme si potykali. Nepředbíháš náhodou? Že promiň, ale já absolutně netuším, že jsme si potykali. Tak no mě... neodpovídat, dokud do nás přítel začal totálně jet bomby. Tak už jsem se pak jako naštvala, protože mě když někdo nasere, tak mě to je úplně jedno, myslíte si o mě, co chcete, je mi to úplně uprdele. Ale musela jsem mu pak na konci říct, že ty vole se říká mnohem líp než vy vole. Kdybych mu vykala celou dobu, asi bych to nevydržela. A řekla jsem mu to tím způsobem, že pak celý let na mě koukal a asi jsem mu ležela v žaludku, jestli se na mě vzpomene. Myslím si, že je nasranej doteď, stejně jako já. Protože tohle mě fakt sere. Prosím vás, my jsme dospělí, tak nám vykejte. Jakože chápu, když potkám svýho vrstevníka, pozdravíme se, ahoj, v pohodě. Ale já vám řeknu dobrý den, protože vám je 60, jste ve věku mých rodičů třeba 50, 45, i víc, nebo míň, třeba 30, prostě řeknu vám dobrý den, je to slušnost. Jsem vychovaná tím způsobem, že prostě se vyká. A jakmile mi řeknete ahoj, já končím, já vám začnu tykat, je mi to úplně jedno, fakt se mi to nelíbí, protože tohle neberu jako známku respektu. Tohle za mě je naprosto veliký disrespekt vůči mě, že mě to tak vytáčí, že prostě na tohle nemám absolutně náhladu a začínám okamžitě tykat taky. No, to jsme totálně odbočili. Ale ještě k tomu poslednímu bodu v těch dětí a výchova je to, že k tomu respektu, disciplíně a zodpovědnosti se mi líbí, jak je to vytvořený v Japonsku. Ten systém se jmenuje Osoi a je to tím způsobem, že do 4. třídy se vlastně vůbec neznámkuje a děti se podílejí na vlastně chodu školy. Tam nemají školníky, takže děti uklízejí o sobě, vůbec se jí neznámkujou, takže to se mi hrozně líbí. A myslím si, že by se to mělo zavést i tady. No, to si nemyslím. Já vím, že to ne. A čekala jsem na tvoji... Já jsem určitě pro známkování. V 1. třídě slovní hodnocení souhlasím. Od 2. do 5. Ukáž mi 10letý raubíře, kluky, když nedostanou známky, jak se budou snažit ve škole. Podle mě známka ale jakoby nedefinuje chytrost. Ne, to nemyslím, ale když přijde 10letý kluk domů s 5, tak má aspoň nějaký respekt, že se mu něco nepovedlo, než když přijde s tím, že si neuklidil tady na chodbě smetáček s lopátkou. Ale dostane za to mnohem větší trest než za 5. To si nemyslím. Za 5 ti někdo řekne, to si opravíš. No a za smetáček s lopátkou, tak to uklidíš jindy. Ne, no to je právě to, že jakoby
Nebude mít tu zodpovědnost vůči tomu. Nevím, já si myslím, že by měli vidět nějaký výsledek jejich snažení a učení, no. Že vem si, že kdyby pak, nechci přesvědčovat, to je zase můj názor, že v 6. třídě nastoupíš na 2. stupeň a najednou tě začnou známkovat a ty, no a jak se mám jako učit, nebo jak proč, abych měl známky, víš? Ale té disciplíně tě právě naučí v těch prvních 4 letech, víš? Ta disciplína toho, že každý den musíš něco udělat. Ta disciplína toho, že každý den prostě máš nějaké povinnosti. Ta disciplína toho, že prostě po škole máš povinnosti další. To prostě učí ty děti v té škole. Zajímavá metoda. Tak bych to řekla. To je pravda. No, ty jsi skončila. Ty už máš všechno to. Ne, ještě mi tady zbývají 3, 4. Ty vole. Máme toho úplně extrémně moc. Máme, no. Tak. Já mám další bod. Že trest smrti není adekvátní trest. Jakoby trest smrti zastávám ve chvíli, kdy vás na nějaký křeslo nebo jak probíhají tresty smrti, přivedou za 5 let od té doby, co vás zavřeli a každý den těch 5 let žijete v nejistotě, kdy si pro vás kdo přijde, protože nevíte kdy. Souhlas. Pokud by vás zabili prostě druhý den, tak je to úplný nesmysl. Nemá to význam. Pro toho člověka to není žádná... Je to osvobození. Žádný týrání. Prostě na tohle navazuje můj názor, aby jsme to trošku zrychlili. Oko za oko, zub za zub. Znásilníš, stejným způsobem budeš znásilněnej. Zabiješ, stejným způsobem budeš zabitej. Podobné věci. Takhle by to za mě mělo být nastavený, protože ty lidi si v té base podle mě neuvědomují. Někteří, co způsobili za trauma ostatním. A to je stejný, jak jsem se vyjadřovala ke střelbě. Prostě oko za oko, to mluvíš za všechno prostě, aby jsme byli trošku... No, já se ještě k tomu vyjádřím, protože když tě pustí z vězení za dobrý chování, je největší ironie na světě. Ty ses tak správně choval v té celé, ty ses tam uklízel, byl jsi milý na dozorce, ale proč jsi v tom vězení? Za nedobré chování. Takže oni tě pustí tady po 5 letech, jo, to nebude za vraždu, ale po 5 letech tě tady pustí za třeba obtěžování, za dobré chování ve věznici a druhý den seš venku uděláš to samý. Protože přesně to, já nemám pocit, že by si ty lidi prostě uvědomili něco. Ve věznici neexistuje dobré chování, jako jasně, nemusíš tam dělat problémy, ale neexistuje dobré chování, když jsi zavřenej a pikáš za něco, co nebylo dobrý chování. Co prostě, už máš nějaký trest, tak si to prostě odsedíš. Jo. Za mě je jako naprosto stejný názor. Já to mám tady. Že ty schopnosti lidí neukazují ty známky ve škole. To souvisí ještě k tomu. Jo, to je pravda, no, jakože kolik takových těch průměrných trojkařů bude líp placený než ty šprtiš, jo. No. Jakoby reálně. To tak funguje prostě v dnešní době. Teď máš ty, že? No já mám poslední, já mám takovou tu pecičku. Jo, tak to si nech nakonec. Tak jo, tak to si nech nakonec. Já tady mám, že sociální sítě nám brání žít a to mi nikdo nevymluví. Je to tak. To mi nikdo nevymluví, protože můj partner, když je na mobilu, tak absolutně neexistuju. Absolutně netuší, co mu říkám a mě to tak brutálně sere, po něm házím už věci. Jako... To mluvíš dost, jakoby, to ani nečekej zpožděnou odpověď. Já už se ani nedivím, že ženy mluví 3x víc slov mají, 3x víc slov než chlapy. Furt se opakuje. Dobře, chlapi neumějí dělat víc věcí, nebo jako jak kdy, ale většinou neumějí dělat víc věcí najednou, a když se soustředí na ten mobil, nic v okolí neexistuje. Hlavně jejich partnerka. To je jako... No, ale mně spíš přijde jakoby tenhle názor, že brání ti to žít v tom, že tam vidíš zkreslený představy, zkreslený obrázky. Tady se pár vyfotí strašně roztomile, přitom on jí podvádí někde za rohem. Jo, víš, jakoby v tomhle si myslím, že nám to brání trošku žít, že chceme mít vždycky to hezčí, co vidíme, ale reálně to tak není. Jo, tam prostě není reálně nic. Já třeba mám hrozně ráda lidi, kteří cestujou.
To sleduju fakt ráda. Neříkám, inspirace, všechno super, ale nereálný představy. Ale to, že holka má krásně vysekaný břicho do bikin. Jo, dobrý. Šikulka, ale... Až mi ukážeš, že to je bez filtru. OK. Šikulka, ale já jsem nikdy takový břicho neměla a najednou to vidím a vypadá to hezky a já to nemám. Ježišmarja, já tady mám špek. Mám 20 kilo a mám tady špek. By tě v životě nenapadlo, kdybys neviděla vysekaný břicho. Hrozně mě mrzí, že ty lidi si to ale v dnešní době vůbec neuvědomují. Že prostě oni chtějí jenom to břicho a myslí si, že je jenom zubnou. Lidi to je i o cvičení. A to, že budete zvedat těžké váhy ve fitku, neznamená, že budete vypadat jak Věra Miklucová. To fakt takhle neznamená. Věruška je trošku... Jako musím říct, že jsem asi 2 dny... Věroslav. Já jsem taky na to koukala. Jako ona, je to její práce, ale ženskost tam není. Si představ, že máš něco takového doma. Ale ona má paní. Ona má paní? Aha, jo, no tak ona to má pak paní, neberu. no. Ale celkově, no, jako, tak některé holky jsou takový trošku víc svalnatý, no, a jako chápu, že se jim to líbí, ale někdo už to přechází meze. Dost o genetiku, to souhlasím, ale to, že se dotknete těžké váhy, neznamená, že naberete 40 kg svalů, to prostě nefunguje, cvičím 7 let a mám s tím problém doteď nabrat ty svaly a docela mě to sere, protože prostě člověk pak, když cvičí, chce víc a víc a nejenom vyrýsovaný břicho do piky. Je to tak, no. Ale na to navazuje moje poslední téma, aby jsme pak mohli vyřešit to tvoje a to, že ve fitku jsme si naprosto všichni rovní. Chceš si honit ego, OK, ale neskoušej to na mě, prostě mě to nezajímá. A chodím do fitka, který je naprosto skvělý, miluju to tam, je to naprosto skvělá komunita, líbí se mi to, všichni se tam zdravíme, ahoj. Teď tam vidím poprvé, na mě usmívají už od vchodu. A miluju to tam, fakt musím říct, že nejlepší fitko, který jsem kdy objevila. A to, že tam někdo přijde a baví se s chlapem přes celou místnost, mě naprosto sere. OK, bav se, ale trošku nějaký respekt vůči ostatním. A myslím si, že to, že jsi napíchanej, neznamená to, že jsi silnější. Já teda necvičím. Cvičila jsem asi 2 roky a pracovala jsem ve fitku 2 roky, takže trošku spíš dost vím, jak to tam chodí. A spíš bych to pochopila, to, jak to jsi říkala, že jsme si všichni rovni tak, že jako ať tam každý povídá, jo, jako je to komunita nějaká hezký, ale přesně, když tam přijde někdo novej a teď na něj ty lidi, některý, neříkám, že to je ve všech fitkách všichni lidi, ale najdou si ty, který na něj prostě koukají jako... Co děláš? No a to tě odradí, už tam nejdeš. Jo, jakoby lepší nevšímat si, každý si dělá svýho, já vím, že to ve fitku takhle chodí, ale prostě vždycky si najdou jedinci. A nebo když chceš být jako extra hodnej a ten člověk o to stojí, přijít, poradit, když víš, co máš říct. Jenomže nikdy nepoznáš, jestli na to ten člověk stojí. Já jsem takhle jednou poradila holkám, oni mi řekli, že cvičí celou dobu, i když na to vůbec nevypadali. Jo, jako řekli mi, že cvičí nějaký 3 roky a já si říkám, ježiš, je ta technika, ale jo. Chápu to, pro mě je technika hodně důležitá, já radši budu zvedat menší váhy technicky, než větší váhy absolutně s totální velkou procentuální možností toho, že si ublížím. A to, že jsme si ve fitku všichni rovní, je ten názor, protože ve fitku se stalo, že začal kluk nadávat holčině, která měla puštěné nahrávání na trojnožce, natáčela si svůj cvik, kde ten nebyl ani vidět, ten pán, a prostě jim totálně nadával, ať to vypne. A líbilo se mi, jak se jí zastal klučina, tak sem nechoď. Jo, nechoď tam. Prostě jestli se ti to nelíbí, v pohodě. Mně se taky kolikrát stalo, že na mě mířil telefon, já to naprosto respektuju a pokud se mi to nelíbí a nechci být v záběru, tak odejdu ze záběru. A nebo se zeptám toho člověka, kam to zasahuje, nebo... Jo, no. Po případě prostě se optat. Ale jak dlouho ještě bude cvičit, jak dlouho tady ještě bude natáčet. Jo. Tak jdeš do fitka a nemáš vyhraněnou 30 minut. Máš prostě nějaký čas, jak to stihneš, ne? Chápu, že některé dny jsou hektičtější, ale se prostě nepodělá. Jako... Jo, jako mě tohleto... Prostě já si fakt myslím, že fitko má být komunita, kde si každý bude cítit dobře a to, že tam přijde nějaký ledňáček nebo prostě začátečník, já naprosto respektuju a líbí se mi to, že čím dál tím víc lidí se chce účastnit toho, že chcou být zdraví a chcou cvičit a prostě vypadat hezky. Naprosto
jako souhlasím s tímhletím, ale nelíbí se mi někdy jakoby pohledy lidí takových těch namakanějších nebo prostě napíchaných, blbě řečeno, prostě, že tady nemáš co dělat, nebo nezvedáš ty 50-kilový jednoručky na Oni si myslí, že jsou prostě bossové, no, trošičku. A to hlavně právě to. Máme jako majitel našeho fitka, je naprostý ňuňánek. To je jako člověk, který udělal takovou formu, že jako čumím, ale jako má takovej respekt vůči lidem a svým klientům, že já si jako říkám, jako že wow. Má jedno z nejlepších fitek, prostě, který jsem kdy jako mohla navštívit a furt si udržel takovou tu lidskost a to mě, já si to hrozně vážím. Můj šéf z té práce, když jsem dělala ve fitku, tak je to známý fitko a známý kulturista, nebudu tady jmenovat, ale to byl strašný bobíček. Já jsem ho měla tak ráda, on byl hrozně milej, vážil si svých zaměstnanců, ptal se, jak se máme a přitom jako já, když jsem ho dřív viděla, třeba někde jsem ho prostě viděla na televize, nevím, tak jsem si říkala, že ten vypadá hrozně jako děsivě, a on promluví a je to zlaťáček úplně, jako, takže, no. Jo, no, jako fakt s tímhletím souhlasím a fitko si myslím, že toho bychom si jako měli víc trošku vážit, no. Moc lidí to nedělá. Já končím. Takže dáme pecičku nakonec. I'm not ready, but... Já nechápu, že jsem se někdy jako odhodlala tohle k tomu jako říct, ale je to velký nepopulární názor. A to, že skinny jeany jsou lepší než baggy. To s tebou naprosto nesouhlasím. Já jsem absolutně, jakoby, já bych to třeba ještě před půl rokem neřekla, protože já jsem nosila skinny jeany na základce, v prváku asi na střední. Potom začal být velký trend jako volných kalhot. Máme jeans. No, mám jeans, ty jsou ještě dobrý, ale ty jakoby hodně široký dole. Tak, tak ty jsem jakoby taky nosila. Neříkám, vypadá to dobře, je to pohodlný, ale prostě ženská vypadá jako ženská v úzkých džínech. Oh my God. Když má vidět zadek, když má vidět nohy. A já neříkám, já si taky vezmu baggy džíny jednou za čas prostě, jo, ale je to opravdu takový ten ležérní styl, když chceš prostě, je to jedno velká mikina, ale když chceš vypadat jako ženská, tak líp vypadají skinny džíny, prostě celkové oblíkání, když si vezmeš skinny džíny, tak hned vypadáš tak jako, jak to říct, žensky, no. Já s tebou nesouhlasím. Můj názor znáš, protože jsem ti skočila do řeči. Dobrý. Ale moc dobře víš, který kalhoty nosím já ráda. To jsou prostě naprosto konferenční kalhoty, které dělají krásnou postavu, ale jsou volný. Jsou fakt volný. Jediný, co mi to obtahuje, je prdel, ale za to jsem ráda. Tak to většinou také, no. Ale tyhle kalhoty za mě dělají ženskou postavu. Prostě konferenční kalhoty. Co znamená konferenční? Já znamená konferenční stolek. Konferenční kalhoty si představím pod tím, že to jsou prostě společenský kalhoty. Formální. No tak jakoby já ty plátěný kalhoty široký mám ráda taky. Jo, ne úplně široký, ale jako volnější plátěný kalhoty taky, ale džíny. Protože ty černý já mám taky volný. A taky vypadá to hrozně formálně, krásně k saku, k nějaký, nevím, k nějaký halence, přesně tak. Tak to prostě vypadá krásně formálně, máš v tom hezký nohy. Ale džíny, prostě ty bagy se tak jako smuchlaj a prostě to takový, jakoby, já vždycky říkám styl na bezďáka, nosím to taky, ale prostě jakoby hezčic vypadají ty skiny a hlavně se to vrací do módy. A já jsem viděla na TikToku nějaký outfity prostě se skinny jeanama a ty holky vypadají tak dobře. Prostě, když se to dobře zkombinuje. Jo, je to tvůj hodně nepopulární názor. Hele, jako moje před půl rokem, před půl rokem já by jako mě asi profackovalo teď, jo, takže no, ale lidi se mění, prostě. Lidi se mění, jo, já s tebou souhlasím, jako že jo, když ti to vyhovuje, líbí se ti to v pohodě. Mně se třeba teďka hrozně začaly líbit jako takový ty zvonáče, ale ne úplně ty extrémní zvonáče. Nebo takový ty flare jeans, jako takový ty, že jsou jakoby trošku rozšířený. Trošičku, jo. Ježiš, tak to mně se hrozně nelíbí. Že mají, já to mám třeba takovýhle legíny do fitka, že mají trošičku jako rozšířený to a
cítím se v nich úplně skvěle. Tak to já jsem vždycky, jako vím, že dělají třeba hezkou postavu, ale já vždycky, když už jsem nosila jako nějaký volnější džíny, tak byly jako rovný. Že já nemůžu vystát jako ten zvon. Ale zase, no, že ty volný džíny prostě, já když si je na sebe dám, tak mám pocit, že jak se to nedotýká mých nohou, že jsem jako nahá a fouká pod to prostě, jak jsem zvyklá na ty skiny, tak je mám vlastně jako natáhlý úplně na to a najednou si vezmu ty volný a necítím to na těch nohou, je to hrozně divný. Takže tak. Mě naopak třeba já mám jedny, který jsou jakože fakt skinny jeans. A to nejsou ani jeans, prostě to jsou nějaký pláťáky, prostě jak tepláky to vypadá trošku. A jako mě to upřímně hrozně na těch nohou. Ale já jsem si taky musela zvyknout a teď už to mám naopak, že jako, jo? Mně to je fakt nepříjemný, já prostě mám radši, když je všude volno. Nikde to neškrtí. To jo, to je pravda. A jako fakt mám ráda. A se těším na šaty, na léto. Na jo, to jsem si teďka taky, mám extrémně moc šatů, takže se taky těším, se na to zvědavá. To je dobrý. No tak no, máme asi jsme asi domluvili teda. Tak jo. Po hodině a kolik? Asi 5 minutách. Ty bogo. A tak nebo pár sestřihů. No, jak to uvidíme, zkusíme. Tak jo, tak my vám děkujeme za pozornost, jestli jste dokoukali až sem a doufáme, že jste si uvařili hezky. Přesně, uklidili byt, uvařili, udělali školu, nevím, všechno, dojeli jste do práce. Postavili Lego. Máme totiž hrozně fanoušků. No, strašně moc. Tak nás teďka celá republika bude poslouchat. No, takže tak. A děkujeme a uvidíme se příště. Děkujeme za pozornost. Čau. Bye.